Tak, jsme ready. Alešku, názor na to, že by si nám to přenechal, aby to byl happy end 2-2. Jsme ready. Ano, to je pravda. Breezy, trhni to pro nás, ne? Jde o spolupráci. Aby nikdo nebyl toxic, aby to bylo fair pro všechny naše diváky, aby všichni rozdali úplně stejně peněz. No a tě ukázka, že Kumerčka podporuje kamarádství, že prostě nás spojuje, ne rozděluje. Tak jakoby, Alešku, fakt... Ne. Pak jsi tam tak chamtivý, jo? Já si potřebuji vzít nějakou daň za tu psychickou újmu, kterou mám tady z toho hraní s váma, takže jo, počkat, doslova, nic takového nebude. Ty jsi nejvíc na nás. My jsme jako je to pravda, no, jako upřímně, jo, no. My jsme po tobě, nikdy nezvali, Pavle. Pavle, když jsem ve slovníku našel slovo bossing, tak tam byla tvoje fotka. Teď ani nejste v mým týmu, proč bych na vás řval? A zároveň, Pavle, ty jsi měl skvělý víkend v Praze, jsme všichni viděli. Okay, všichni jsme viděli ty fotky, krásně se zbavil, zrelaxoval si. To je pravda. Opil. A teď mám kocovinu. No, tak to nebude žádný handicap. No tak o to víc, ty veje, a teďko si dát klid a nechat mi to ne. To je v prdeli. A jenom jeden se ti portí? Ne, všichni, a i Charmy, úplně všichni. O co? On se točí! A uvidíme. Já vidím, zkuste zapnout první mapu, uvidíme, jestli se začíná nefixné. Dvakrát, jo, kámo, já jsem to vydabloval. Zatím to funguje skvěle. Dneska se odkude v síře, to pochopíte velice rychle. Vojta nemá ani budemčenýho králíka. Proč máme mimochodem kreativní mod tady přepnutej? To si můžu přepnout jako creator. Má být party mod, ne, teď na to šlápe Freeze. Freeze, vypadni z toho! Hele, já bych když tak jako náhradní plán bych dal Fall Guys. Nech tam party, jinak to nepůjde hrát. Já zájem o Fall Guys, takže když tak dobrý. Náhradní plán dáme Fall Guys. Dej tam party. Dobrá, takže zvolte party. A první mapa je farma? První mapa měla být farma. To jo, dobře. Tak, ready? Hostitel zahájil hru, tak pojďte tady ke mně, ona takhle nesel spustí jakého tak, ne? Já to tam vyhraju jak Jirka Král. Ale hraje se to jako reakce? Hraje se to, Olivere, ale v pohodě, my ti to vysvětlíme. Potřebuješ šipky a mezerník a potřebuješ mít... Vysvětli to Clash of the Stars. Já jsem na kontroleru. Je to takhle, vždycky seš na kontroleru, v klidu. Pavlova tíž na to, že jsi v našem týmu, tak Pavlova tíž. Hele, vybereš si věc a pak se z toho staví level. Ale on je Pavel Flygane. Jako ano. Bohužel, a neříkejte to nikde, okej? Teď je tady ten jeden. Není Oliver, jsem myslel, že to je opravdu Oliver, fake friend. Co se stalo? Aha. No nemůžeme rád, protože je tam 7 lidí teďka. Hele, víš co, Oliver, já nemám, není tvoje jedno já na ovladači a druhé na klávesnici? Jo, no. To je? Jo, ty vole, Oliver, duplikovaný. Píšky rozhočí. What the fuck? Tak jo, to je diskvalifikace. Tak to je jasný. Počkat, ne, on je... Ne! Hej, ale víte, že to musíme dohrát, že to musíte postavit jako, aby jsme to... No. Ale tak tam jsou bomby, kterýma se dá ničit. Jako stejně to budeme restartovat, takže bych moc nevymýšlel. Postavme... Shift. Jo, vidím vás normálně, nice. To kdo to prostě, ty... Ne! To začíná. Close one. Dobře? Už jenom no a teď budem čekat na toho Olivera. Já to doběhnu, počkej! Hej, ale tak to je, tak si odpoj KS. Dobrý, já to odhraju, vole, dobrý. Není problém. Ale tu budeš rád každý kolo, víš, jak to bude pomalý. Nevadí, já zavolám přítelkyni, já to dám. Vykopni ho. Jo takhle, no já bych mohl kicknout Olivera, jaký Oliver seš? Já jsem dvojka. Okej, hráči. Takže mám vykopnout Olivera jedna, jo? Jo. Hlasovat o vyhození. Můžu udělat jenom vote. Vote ban. Kde se hlasuje? Když dáš escape, hráči, a dáš to, najdeš na Life Oliver, je tam 2-6 teďko už. Jo, já už hlasoval. Ale proč má 2-6 Life Oliver 2? Aha, to je jedno, to bych vykopl tak či tak. Jak moc nechutný to chceme? Chceme to hodně nechutný. Chceme to tak, aby to šlo dojet, ale ne? No chceme to tak, aby to šlo dojet. No to dílo nedovolí co se skládat tak, aby se s námi nemohli dostat, ne? Asi ne. Já si myslím, že dovolí. Asi. Já si myslím, že ne. Já si myslím, že jo, hele. Co to je? Oh shit. Who built this? To jste super. Aha.
Aha. A ten větrák končí vždycky někdy, ne? Kdo tam dal ten větrák? Počkej, pojď už je spodem. Pavel už na to přišel, vole. Pavle! To je... Kamá, tam nejsem, já se tam nedostanu. Já se tam nedostanu, já se tam nedostanu, já se tam nedostanu! Ne! Ne! Let's go! OK, tak to... Co to je? Kdo postavil tu mapu? Reálně, kdo postavil tu mapu? Ale Olivera už to koplo. Já mě to nekoplo, no. Protože jeden tvůj hráč má 200 hodin na to. VTF, já jsem si to doslova pustil jednu hru dneska. My se tam nedostanem, my se tam prostě nedostanem. Jsme natrénovali, pojďme znovu. Ty prostě tam nenaskočíš, ano, tam nenaskočíš z boku, ty nemáš šanci tam naskočit z boku. Nemáš šanci. A širší. A time, nějaký time. To půjde. Nepůjde, ty nedostaneš tam. Takže ty to neobskočíš, ty neuděláš. Ty neuděláš prostě takový oblouk. Vojto, melíšku, Bečko. Hej, slyšeli jste defo? Jak jsi to udělal? To jde, Vojto, to jde. Jak jsi to udělal? To jde, to jde, to jde, to jde. Ty vole, definice šílenosti nefunguje. Jak jsi to udělal? Jde to, jde to. Zkus, když ti to nejde, tak zkus trošku níž a pak zas víš, no, přesně. Jo. Chápu. No, no, já chápu ten princip, jak jsi to udělal, chápu ten princip. Ty jako Far Cry gamer bys to měl znát. Jo! Jsem tam! Našel jsem ten bod G. Gratuluju a teď to můžeme restartovat. Olivere, ty si teda prosím tě odpoj ovladač, protože jinak se stane to samý. Jo, pojďme to resetnout, no. Máme teda, no, mám urej, to budeme zakládat s klávesnici. Počkej, ale on dostal kick, tak proč restart? No, ale oba dostali kick. No, on je jako jeden hráč branej, že jo, on ho to duplí. Prostě já vedu a kvůli Oliverovi se musí jít znovu, jak si kontumačně jeden bod navíc. Zpátky na stromeček. Zamítá se. Chci aspoň nastavím tady to, hlasito. I všichni si dejte prosím full screen, jo, až budete zadávat novej kód. Počkej, bude nový. Ale nepotřebujeme novej, ne? Nepotřebujeme novej. To nemusí být? Nemusí, nemusí být my jsme na stromě, já to lobby je furt tady, ten kód je stejný, tak se Oliver jenom připojí bez ovladače. Dobrá, dobrá, v pohodě. Tak teď jsem ale neskutečně nahněvaný, že to resetujeme. Čekaj, to je slyšet v pohodě? Slyšíte všechny srandy? Taky tam máš, Vojto, ještě uložený audio nastavení z roku 2016. Právě mám, no. No, no, no. Jakože zvuk býval horší, nebo? Je tady Oliver, můžem? Yes. Tak pojďme, farma. A teďko už opravdu natvrdo. Bez čepy, co sáka. Hodně štěstí protějšímu týmu. My nejsme jak vy, takže hodně štěstí. My nebudeme dávat pasti, tak aby to bylo nedohratelný. OK? OK, Aneto, ty nás moc nerousky. OK, dneska je to poslední kolo. Pojďme zahrát. Pojďme já clean hru. Přátelský fair play. Če, nepředvádějte se, OK? Tohle je finální kolo, to řešení. Prachy! Poslední kolo čeho? Cinkačka World Championship od Komerčky a Mastercard. Aha. Krásná práce. Moment. Jakže se počítá to skóre teda? Podle počtu pastí, podle toho, kdo doběhne první, kolik jich přežije každý kolo a td. A taky když dáš nějakou past a někdo na ní umře, tak myslíš, někdo na ní umře, tak jsou to extra body. No, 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 podle pastí, no. Ty cirkulárky jsou proto dobrý, já jsem dostal dva extra body za to, že... Se rozřezali kuřata, jako od babiše. Tak prostě bod pro jeho tým, jo. Ano. No, ale můžete to umístit rychlejš, to je neuvěřitelný ty věc, tady plánujete druhou Empire State. Dobře, Pavel! Došel jsi pro ní. Tam byla cinkačka. Tam byla cinkačka. Od Vojtíka. Já jsem ji tam umístil. Tam má tu ještě mince, že tam je. Je tam mince a vždycky někdo může umístit a pak se pro ní snaží dostat. A i bacha na ten drát, bacha. Pavel tam dává drát, bacha na to. OK, bacha. Je to to. Čekat, kde dal ten drát? No Pavle, já nevím, kam, já nemůže schovat, ne? Nás nezastaví. To se ještě uvidí. No, ty spity, to je jak jsou týmy? Já jsem s Melikarem a s Oliverem a zbytek je proti nám. Kaž, dej, to dej. Vy to umístujete půl hodiny vždycky, vy se trapošíte. To jsou tak ty zadu. Kde jsem? Ne. Klidu, to jsou jednoduchý kola. Jak příliš snadné, žádné body, jak ono to nebude dávat body, ty vole, když to nikoho nevyřadí. Ne, ne, jo, nic, ale to je. O, Flamen Vefa. O, to by byla velká škoda, kdyby někdo vstoupil do mého Flamen Vefa. Ty vole, bro, tam dělá Rammstein koncert, Rammstein jsou až příští víkend.
Jsi normálně, ty jsi prostě, ty jsi prostě napřed. Tak, počkej, tady ještě ty cedulace, jak se s tou úplně zblázníte. Pojď, slyšel jsem, že si chcete zahrát hru. Do you wanna play a game? Ne! Melichare, Melichare, ty vole, když jsi spadl nás dva! On se spadl sám, já to je konec, to je normální konec. Ty vole, co to bylo za kolový klauni? Ale to je impossible, ale. Žádné body. Turňa, jak si, jak si za svůj trojzářez? Dobré, Vojto, prosím tě, neber toho Oppenheimera, OK? Já se moc omlouvám. Vojto, proč? Já se fakt omlouvám. Jo, aha, to, tím ničíš pastě, já jsem idiot. Já jsem si říkal, že to, já jsem si říkal, že to nejde umístit nikam, ono to je na ničení pastí. Ničte pastě těch ostatních, by the way, jo? Ne, on mi vzal Kdo to vzal? Pavel mi to vzal, ne, jsem A on si musí dojít do cíle. Ty idioti. Pojď, Herdě, pojď. Aha, to je finta, ten Pavel. Počkej, já si počkám. Vojto, musíš to jít stejně. Jdu. NIEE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 
kámo. Ale musíme, hele, musíme reálně, musíme uvažovat, ok? Musíme uvažovat, než začneme hrát. Zblázním, on to zastrénoval 2 hodiny. Dneska. No akorát tam všichni skáčeme, v momenty tam je prostě hromada lidí a pak to je logicky, to tam nejde prostě se dostat. Tak. V klidu, hele, v klidu, v klidu, v klidu. Takticky, pomaloučku. Takticky, jo, klídeček, hlavní klídeček. Jak, už má někdo bot teda, nebo jak? Jak tam dal tu pěs? Já to jebu. Vojta dostal. Ten start je cancer. A teď co teď? Já, Melkar je skoro, no okay, musíš být okay, vrchem podle mě. Spodem, spodem, to už nebude. To už nebude, to nebude spodem, to nereálně, to nevyskáčeš spodem. Ne, to nevyskáčeš to spodem, ok, dobře. Ty mám to sejme Olivera, dostane se tam freeze, já se zblázním normálně. Ne. Ne. Pojď, jo, hoda. Vlado, to je brutálek. Jo, ty ve farming ty jak pasti. Se počítají body, teďka jako, když vyhraje jenom jeden. Vždycky na tým, ne? No, no aha, tak takhle se to počítá, kdo jako první, kdo první vyhraje, jo? No jasný, kdo první vyhraje má bod, ne? Jdeme to jí otáčet ty pasti na kolečko a ječku, abys tam dal ještě víc sviňátky. Pro vás je důležitější charisma streamera a ne peníze, co se rozdají, že ano? Takhle, komu se rozdávají? Charisma je důležitější, že ano? Charisma? Charisma. Ale jak to je 6 lidí, jak těch pastí, to je fakt obrovský spam. Dneska jaký jdetka! Dobré, Oliver, to snad není pravda. Ty vole, kdo tam dal tu kuši? Mě omrzel život. Aha. No tak. Tak to... A to už nepůjde nějak, to už je horem, to už musí dojít. Musí dojít. Ne, spodem to furt dál. Do piče! To je snad tohle, nejde projít ten vršek, ten vršek je up, ten vršek je death trap. Ten vršek nejde projít. Jako s tím spotkem to musí jít, no. Ty koni! Mně se líbí Pavlova taktika, jak počkáš, se všichni vyvraždíme a pak zkusí najít jedinou cestu, kterou jsme neposrali. No, prostě to je chameleon. Co? Počkej! Co to bylo? Co? No, co? Co? Jo, to tedy nejde, že jste furt naživu, okay, proč je ten MFR nesmrtelný? Ne, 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 ono to sejmulo, akorát nebyla death animace z nějakého důvodu. Hej, potřebujeme Oppenheimera, aby někdo to tady odpálil, tu konstrukci prostě. Bum. Já nevím, co je naše. Dobrý, máme cestu. Moc easy. Primoz easy, Pavle, vidíš, kolik je tam pastí, tyhle, sledujeme si vůbec stejnou hru. Říkej easy, až to dostáčíš. Ne, mě si odpálit ten osnatý drát. Neříkej easy, dokud nepřeskočíš, Pavle. Já jdu na herny na taktiku, čekám. Aha, jsem čekat všichni teďka, jo. Vojtex! Ne! Yes! Yes, chat! Dvoj DV pro mě, baby. Chat, dvoj DV. Já tady nechci bejt. To je bejt. Jo, a proč jsme šli do... Co, jak jsi to dal, freeze už? Dobře, freeze. Já vyjel okolo snatýho drátu, jak frajer. To je hráč.
Nedechali, vrchem to jde, přes rukavici na vršek semaforu, a nahoru na ty schody a krásně to proskočíš vrchem. Jo, dobrý. Já jsem to slyšel taky, bohužel. Já chápu, ale tak jako by, Melichare. Ale ne, ty vole, z rukavice říkám. Už je to ztracený, chápeš? Hej, Pavel, reálně, Pavel hraje strašný bomby, jestli se nezačneme snažit. A nebudeme tam umírat hnedka v první minutě. Zkušený veterán, Vojto, vím, o čem mluvíš. Dobré. Je čas. Dobré, další mapa. Dáme střechy. A střechy? OK. Ano. Dáme střechy. Alečku, ty jsi trénoval, nebo to jsi zkusil dneska poprvý? Já jsem to hrál někdy s tebou, někdy na narozeninách, ale nevím kdy. Fakt, tak to si jo, vůbec nepamatuju. Pavle, ty jsi měl tolik narozenin, že si tam vystřelal všechny hry a všechny streamery, ne? Je to možný, no. Podle mě, Pavle, mě tě naučil Backstrix ještě. Jo, no. Jo, dobré, jo, freeze, ale tak jsem já party lead. Ty vole, ale když jsem zmínil Chicken Horse, tak ne, tohle mapa ne. Feels old man. To je? Tohle mapa ne. Káš, máš nějaký vzpomínky na tuhle mapu? Ty vole, tady musíš dolů totiž. Už vím. Ne, navrch musíš, nahoru. Ne, aha, jo, tak začínáš dole a nahoru. No ty, tohle je strašný. No se skládejte to tak, aby to vůbec šlo ještě rozkáchat. Traumatický věci nezapomínáš a tato mapa je jedna z těch věcí, ty vole. Ano, na tohle to mám reálně vzpomínky, jak na Vietnam. Fly, to je možná dobrý nápad, to co děláme. Mm. Trošku dál, no možná, dobrý. Co dělá to prkno na začátku? No, uvidíme. No! Ne! Ježišmarja, to jsem prodal. Jdeme. Máme jak doskákat nahoru. Máme, pojď! Jde to, dělej Melichar, pojď! Blíž k tomu běž. Jaj, sakra. Let's go! Dobré, nice. Krásná práce, výborně. Ty za ten cíl je tolik vodů. No jeden dílek je na cíl. Co je to? Už tam není, jo. Jak moc chceme zlobřit? Už jsme vyhráli první kolo, tak teď to udělej nehrat. A jenom počkej na čas, vole. Co ten vysavač na startu? Co to dělá vůbec? Aha. Ne, já! Okay. Já to začal rushovat hrozně. Where you rushing or where you dragging? Kurva! Nevadí, Vojto, krásný. Jsem tam. Sakra. Kdo mi to tam zablokoval? Let's go, Melichare, my to musíme potlokit. My dva. Ty a já. Ty a já. Proti celému světu. Ten puk, tyve, to je květen, to je prostě květnový hokej. No jako 6 pastí, každý kolo je masakr, no, to prostě bude to extrémně brutální, ale vybrali jsme si to. Ten plamenomet tam jako... Melichare, bacha! Tak vy seriózně, já nevím, proč furt rushujete. Proč si nejdřív nepodíváte? Proč na chviličku nezůstanete v tom startu a nepodíváte se, co tam mapa doopravdy dělá? Já to nechápu. Tak uvidíme, jestli se vyplatí počkat si. Tka, jakoby reálně, já jsem stál pukem. Dostal tím pukem! Stejně oba umřeme u Flamenwerfe. Takže jakoby... Ne, já dostal pukem. Ten puk to má tam sniper je strašnými rychlostí. Čili nesmíte se, jedno XD a vypínám stream a je mi jedno, že nedostanu zaplacenou. OK, je mi to jedno! Seriózně. Papa, plamen vepa. Zablokuj to, odpal to. Wow. Tak, teď. No. It is time. To je relativně v pohodě teďka. Nebo? Kluvás. Cool. Yes, co? Jak mě zabila ta závora? Můžeš mi říct, jak mě zabila závora? To byla moje závora. Helíčka zablokovat. No Vojto, moc se rašuješ podle mě, moc Já nechápu, jak mi mohla zabít závora.
Tě zabil Luke? To nebyl ten Luke, tak už je mě nemá šance trefit. No, to zavřelo a přiskřípl mi to tam křídlo. Čár mi ale byl to dobrý nápad. Dobře, Melikare, dobře, Melikare. Proč Pavel dostává body za comeback? Co to je? Ty vole, tak v Modern Warfare 3 killstreaky za to, že umíráš. Černá díra. Teleportuje mě to do Fortniteu? Jo, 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 přesně, na Travis Event. To tě vcucne, to nejde, teď to asi nepadá hrát. To tě fakt vcucne? Jo. No, no, no. No tak GG, tak to... Dej to tam. To je teďka ne... Dobrý, tak, dobrý, start, tak, dobrý start, dobrý smutný, start, dobrý start. Já si tady jdu chillovat. Ale mi vyhrá, Tom Foolery. Ježišmarja. Tak ho chytnout se na vlastní pasti, dobrý, no. Je nula nůvka. To nejde, no. Mě to saje, saje mě to! Dobrý, já mám hodně peří, očividně. Když to rychle projdete, tak to vyjde, dívejte. Kurňa, skoro, ale jako jde to. Jde to, jde to, ale dře to. OK, no, možná úplně ne. Ale párkrát tu musím a pak když to nebude za comeback aspoň zase. Joj, škodík, no. Postojet! Žádný věci. To nám nevadí. OK, někdo, vemte bombu a odpalte ten začátek. Dvě bomby, no jo! Aha. Hmm? Já nevím, který jsou ty pasy, já vím jenom, který jsou moje, ale nevím, který jsou mýho týmu. Tadle je moje. Takže tady ta cirkulárka není tvoje. Určitě není. Ta hokejka je moje. Ale tak ta hokejka je... Dobré, odpál ten spodek. Já odpálím ten sluch, co blokuje moje... Ty jsi mi odpálil tu hokejku, že víš, že je moje! Yes! Ty jsi tam podělávám ten sluch, aby mohle střílet dál! Dobrý, no, tak je vypla druhá. Co? Dobrý. Tam jsou dvě hokejky. Krávo. Dobré, Melikare, bacha, dobře, dobře, no, neskákej. Máš to, dobrá práce. Tohle to bylo close na mojí obrazovce, jsem viděl, jak tě trefil šíp. Ty vole. Melikare, dobré. Melikare, jeden bod, to seš tam, vole, seš tam. Jeden vyjnešky, jeden bodíček. Nikdo neprojde. Já toto. Co to je? Já dal ten dynamit vedle, já jsem nějakej. Zkoušu. Če, nepište otazník, já jsem se předsvakl, on to měl velkou citlivost. Já má akivadlo? To nejde! Tam nejde skákat. Já tam udělal pár dnů lidi, jak svině. Tady to nejde proskákat tím vrchem. Nejde to proskákat. Kurva, to tam někdo zablokoval. Jo, tam normálně, nejde to proskákat. Nejde to, nejde to, musíme tam něco odpálit nebo přidat. Ta část okolo těch dvou hokejek nejde proskočit. Kanono, aj, min. Ta mince je teď stejně jedno z diskusí. Já vím, já jí dám semhle. A co ten kanon dělá? Ten kanon je k něčemu dobrý? Ten střílí akorát dolů. Nebo nahoru. Musíme. Hej, ale tady to neprojde, ty tam jsou schody. A stejně to nejde projít, tam je, vole, blok! A ty dveře se u toho semaforu, to se otevírá. Neotvírá! To jsou se... Tak to je k ničemu! No je, no! Já jsem kokot. Aha, počkej, ono to jde proskočit, tady. Let's go! Ta díra, jak může být ta díra tak velká? What? Yeah. Pojď. Co? Pojď. Já skočím přijá to kivadlo. Nice! Ty vole, to nejde projít tam týma, já se zblázím. Jde to projít, ale pod mě to nedám se jivou kivadlo. Jo! Yes! Dobře, Melikare, dobré pastění. Yes, I am the ultimate horse. Krásná práce, let's go, baby, plus jedna. Dívej se, pane Forsené, dívej se, Forsené, kam jsem to dotáhl. Jedna, jedna, jedna. Dvojde ve, ruče tu, boys, dvojde ve. Hele, můžu se vrátit zpátky na ten ovladač. Hele, nebyly ty střechy, nebyly střechy. Vodopád jsme měli, nebyly střechy, protože jsme vybírali střechy, ale Freeze šel na vodopád. Aha. No jo. Já jdu na pyramidu, já jsem svobodný. A lepší než Herdin, lepší než Herdin. Umíš na otazníku jsou nový mapy, okej. Okay. Asi nejseš lepší jak Herdin, když nevíš, že jedna rovná se jedna. No, můj fellow maturant z matematiky. Mhm. Tak. To je pravda, to je pravda.
Kolikrát si usnul v knihovně, Pavle? Ten box nahoře, chceme, tam jsou nový mapy. Co to je? Když bylo třeba nový mapy, jo. Jo, to je pravda. Ty vole, to je bedna. To bude rašovat flaga. Co to je? No, ten, kdo tam dal ten penízek doprava? Problémeček s tým penízkem. You shall not get the money. Ale proč? Aby to bylo jednoduchý. Dívej, jaký speedrunneři. Zabijte se někdo. To jsi neudělal. Dobrý, děkuji. Ne, on dostane teď za to, že je první, dostane extra body. Ano, taktický, no, ale jenom trošku, ale jenom jako trošku, to není takový problém, ne? To se nesmí. A tak jak jinak si to chceš dělat týmovou hru? Vojto, víš, jak to vzali. Vojto, dej past, dojdi do finiše a já skočím do té pastky. Ty jo, jako já nevím, no, taky to je strategie vzorování. Příjem přenosů. Neříkej to nahlas, nebo to uslyší Pavel a bude mít nervy. Crazy, tam nepatří medíček. Medíček tam patří. Co dělá to dělo? To on skočil do toho kanónu. Aha. Ne. Aha. Je dobrý. On nejde přeskočit. Ne. Ne, ne. Kurva, tam byly tady ty šípy. Do prdele. Ne, to nejde. Do prdele. Ne. Já nevěděl, který jsem. Jo. Ok, já přesunu. Ne. Ne. Dobře, jako dobrý pokus, ne, nechá, dobrý pokus. Ne, no, to je ten kanon. Prostě bojár, co jsem kdy viděl, ty vole. Pavel, já si, Pavel dolítnu, asi byla kuše, no. Ale měl to, byl klous, dobrý dolet. Jak to chceš natajmovat, aby... do toho kanonu. Ty tam, Aleši. Pojď ještě, Aneto, jednou, prosím. Jo. Ne. To nejde, vás to stucne oba, ten kanon vejde, všichni se vejdou do kanonu. Musíte z toho sena to přeskočit, dejte shift z toho sena, přeskočte to celý. Shiftem! Čemuje shift? To je crazy, tohle slovo, to je shift. Shiftem streamuješ, sprintuješ. Počka, vy nevíte, že tady je sprint celou dobu? Ježišimaria. Oh, Jesus Christ. Jak ten kanon šel hned. To má actual kůles. Proč je furt blokujete tu past? Tohle je jak řešení územního tyhle plánu v centru Prahy, může to tam už prostě dát do hajzlu. Ano, Freezy, zablokuj toho, dáme si jednoduchou mapu pro jedno. Někdo dostane body z jednoduchý mapy. Někdo spadne určitě, nebo něco. No, čověk, díky. Počkej, Oliver, si taky jednoduchý. No, jako OK, no. Let's go. Dobře, to byla Pavlova pás, to je rik, ne? Ty vole, tak tady začíná so the video game. No tam lízl kluky ten Flamen VFR. Wow, wow, jak jako líznul kluky? Mňam. No, jako... Ha? Jsi blíž, že někde v těch místech, jak ho zasáhnu, prostě. Drž X pro běh. Já nevím. Co? Ono to pálí skrz schody. Jak může ten oheň fungovat skrz schody? Je, přesně takhle dobře, Oliver, před tím dík. Tak tohle nechápu. Pandím. Jo, jo, pomehem, jo. Tohle ne. Dávej. Boj to musí mít nějakou rigolzu, co dělá ta květina. Packuje. Když k ní přijdeš. Cože, fakt? Jo, ona ti dá facku. Dostaneš pacana. Dostaneš pacana. Od kytičky. Čo, nikdo nechce skákat pro tu krabici, nový mapy nepotřebujeme, potřebujeme vyhrát. Ty vole, Olivere, playseš to vůbec nějak jinak, než že mi blokuješ pasti. Fakt, ty vole, co hra, tak to je jenom sabotáž. Olivere, fakt prostě. To bylo nutný, ty vole, teď to zase musíme poslouchat, jak bude. Co, jak jsem neuspěl? Ale já už jsem si zvykl na to, že to je plačka, já to ignoruju. Počkej, Henry to má, hezky řečeno. Dobré. Si nechal opálit kulky. Jo, jemu se stalo to stejný. Já vůbec nevím, jak se to stalo. Úplně každýho z vás jsem takhle sfarmil. Nice, to tam vidět. Nice. Ej, to špatné, boys, je to špatné. Tak ty brláce. Říkáš, že se to nejde grabovat. Oliver by měl práci, že musí držet Herdina zkrátka. Já se postarám klidně. Ty to doslova dělá, grabuje ty platformy a blokuje moje pasti, abych neměl z nich vody. Dáme si sociálně, víš. Můžeme pyramida, dobře. Budeme páku.
kde je proti komu, stejně jako celý máš kříkačka celý turnaj. Já jsem s Melicharem a s Oliverem, zbytek je proti nám. Co jdeme? Pyramidu? No si jo. Pyramida je wicked. No jestli zůstanete u té farmy, tak možná padne farma, ono to vždycky se rozhoduje, ale nepřebíjejte, nebo se to bude resetovat ten counter do nekonečna. Já jsem zase něco líknul. A je. Nojoj. Ty vole, to je mapa. Co je toto? Ty vole, to je mapa. Mm-mm. Jo, to je dobrý, ale to je actually dobrý. Aha, okay, okay. To je zajímavý, no. Pojďme se tak, to rozebrat. Tak, tohle je docela zajímavé, jakoby ty vole. Actually? Actually, to vyšlo. To byla dobrá interpretace, hej. A proč je Vojta blíž? Co to je za čí? Nejsem. Dobre, tohle nemůžete drownout, hádám. Charmy, throwni to, prosím. Nejde, no. Ať to zajímavý, že jsou nějaký body, prosím. Ne. Jako, no. Mohla, příliš snadné, příliš jednoduché. Easy clap, dočetu. Musíme tady už trošku začít taktizovat, jak prostřenou, kluci. Ale musíme to nějak zablokovat, jak to nejde speedrunout dolem. Co jsou ty hodiny? To je tenet? To znamená, že to budeš běhat pospátku, se změní no. To, že z cíle jdeš do startu, ale... Nemáte hodiny. Kdo to odpálil? Problémek, Vojtí. Ano, mám problém. No. Kde jsem? To jsem se ztratil. No. Ne, ne! Je to ne? Yes! Ne. Yes! No. Pavle, žer písek, Pavle! Žer písek! Vojta, pak já. První to Vojta, dobře, kucík, dobře. Tak, Oppenheimer se bude hodit nebo nebude? Bombex! Pavel si myslel, že je Lisa Nalgaip, no má je. Brotčalero si myslel, že je písečný červ, no. Nebylo psáno. Přesně. Dobré, kdo odpaluje vršek, kuchotí? A my jsme se nedostali, kámo, totiž. Co tam je za to? Oliver! Přemotivovanej. Já chci na kontroler, vole. Co to je? Slow motion! Max Payne! A jo. Aha, to jsou ty hodiny. Tak Pavel akorát dostane se z vody za první místo, no. A dobrý, on nevede. Jo, on vlastně dobrý, dobrý, dobrý. Čo mám rozjebat? Čo mám? Pojď dál. To saxíkový solo tady je hustý. Ale je velice svůdné. To je náhovno tady. Ne! Ježiši. Já naběhnu přímo do šípu, hádám, ne. Kámo. Ty vole, kvůli trounou takhle. Let's go, come back. Tak to je nechutný. Ne, proč je prý spravný, co tam dělá? Jak se tam dostal? Kdo je vůbec? Proč je součástí cinkačky? Kdo ho najal? On je to lokař. Blázne. I am the lol. Je to lokař. Bacha na tu kuši hnedka na startu, okej? Okay? Třeba skákat hnedka na začátku. Tam kdo dal? Já. Tady se budete hejbat! To je jedno. Co? Co? Když jsem to přeskočil! Správně, Pavle, správně! Naser si, Pavle! Nevím, jestli tam Oliver nebyl první. Byl jsem první, byl, ale tak to je jedno. Oliver... Geronimo! Já bych možná dohrál, že bych když byl první. Když jsem ti neměl říkat, že jo, tam dal tu hokejku, jste klauni. Vy jste normální, vám je regulé, mě vám certifikovaně hrabe, certifikovaně vám jebe. Ne. Já nevidím, Melichare, Melichare, to nevidím, který jsem tam přes činit, tam nevidím, já nevidím sebe, já nevidím. To není možné, chat. Let's go.
Jsme tam! Dělečko, jsme tam. Musíme hnedko ze startu tady vyběhnout a přeskočit to, my jsme reál, na to, kvůli tomu jsme nastavovali. Dějte tam jenom jeden bod, žádný dva body. Počkej, co? Jo, vyhraje to rozstřel, tak to je jedno, ne, jste stejný tým. Je to jedno. No, prostě se tam dostane. A stejně se tam někdo z vás musí dostat, protože jinak je tam timer, no. Valím. Mě farmí moje kuše, počkej. Ajajaj. Spam kuše by měla být nelegální. To je lepší dědek, no já samozřejmě. No ty, no. Počkej na streamer pleasure, jo, já tě sejmu. No jo, no. Okay. Tak, jakou mapu jsme ještě neměli? Jako v téhle staré sídlo, pomáš. Staré sídlo zní dobře. To vypadá dobře. Jako, ale měli bychom se vrát nějaký ty krabice, ať máme nový mapy, no. Když se zmáme krabice. Tam ještě něco, měli jsme větrný mlín? No, ale tam se odemknou nový mapy, že jo? Větrný mlín jsme ještě nedali, proto má na sobě otazník. Tam nebylo to, že když se spawne krabice během mapy, tadyhle z ty krabice, v nich můžou být mapy nebo pastím. Ty vezmem. Vypadají dobře. Dobře, takže kudy má lezeme? Dobré, jo, prosím. Hra není na vás, ne? Já jsem jenom ukazoval streamer pojitý. Dětský video, že mi to nevadí. Co to je ten vršek? Jo, tam je ten výtah, tady se jde přes ten výtah. No. Jo, no jo. To bude bolet, no. Tam... Ta střecha je celá průhledná, nebo není? Dá se přes to skákat? To je co? Ale no tak. Víš, co dělám? Kdo je? Hedio, kde seš? Já nevím. A máme jednu mapu novou, jo? Charmy, už hrajem. Jo, sorry. Wakey, dobré ráno. Wakey, dobré nabení tady. Možná je čas skočit do těch trnů, asi. Asi umři prostě. Ne, já nechci umřít. Vyskakej nahoru. Dobře, tak já umřu asi. Prý jsme první. Jo, já jsem byl první. Já umřu. Můžeš takticky umřít, no. Vem tu krabici. Jo, ať máme mapy. Jak si ty balonky? No. No, nádhera. Mám je. Veverka chce hrát pro Herdin. Co? Čím jsme tam, pohodička. To je šílený hrát proti těmhletěm cápkům z kompetitivní na tu tam ten, dej tam ten hydrant, tak si zase cákáme trošičku. Tak, uděláme to zajímavější trošku. Ano, krásně, Vojto, líbí se mi tvoje myšlení. Ano. Líbí se mi tvoje destruktivní myšlení. Ale tak jakoby musíš přes barák. To půjde určitě. Kdo dostal větší od Kytky? Tak Kytka dává dobrý rád. Mě to rozmáčko, ten výtah! Ano. Pojď to bachnádr kanon, no. Já potřebuji do toho výtahu. Už jsi nebyl nahoru. Protože by mě to rozdrtilo, já jsem nebyl ve výtahu. Já potřebuji do toho výtahu. No, přesně tak to rozdrtilo. Vybyla ta Kytka dneska taky na tiskovce. Vyjede, doufám, nahoru, že jo? Pěkně. Jaj. Jo! Jak to vyfarmel. Vojta. Solíčko tam zandal. Kdo si počká? Vojta není pouze tlučhuba, občas i něco předvede. Aho. Kdo dal to kývadlo před ten výtah? Adej. Co? Jo, to je aha, to jsou střepy. Já přemýšlel, co to tam je. ty vole, mám hazard. Ty vole, všiml si toho Frýzo, všiml si toho Pavel, ale Vojta ne. Neviděl jsem ty střepy, no. Ne, tam vpravo, já to je jednu. Vyrovnáno. To je obrovská mince, Melikare. To je velká zodpovědnost, takováhle cinkačka. Okay. To je skoro stejná zodpovědnost, jako jít na vykřičník cinkačka v chatu a založit si účet u komerčky.
A co se stane do 2 měsíců, když zaplatí 2x kartou? Dostaneš 2000 korun, jako jen tak, kdo ti to dá, upřímně, jako když jsi naposledy, když jsi naposledy našel 2000 korun na ulici, by mě zajímalo. Kdo dal 2x tu kytku? Počkat, ona pak dává bante? Když se napíchne kříče. Ona kříče zabít ta kytka? Jo, jo, může bata. Pěkně, Herďo, pěkně, Herďo. Pěkně. Počkejte, Vojta, sakra! No, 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 jako dík za fandění, jo, jako. Kdy ona tě pouze odjebe a kdy tě zabije? Joj! Dobře, a to byl Vojta spáš! Dobře, Vojto! Já děkuju za to, jako fakt děkuju za fandění. Mám je to. Já fakt by mě zajímalo, kdo to proskáče, opravdu mě to zajímalo. Co? Nesmí vyhrát, ani jeden vy neště. Dobré, Tasmane, uklidni se, dost vás, mi hrál jednou hru, můžeš být ticho? Tohle je strašný placement. Je. Yeah. Aha. Teď první. Ne! Okej, okay, Herďo? Ne, it's playable, it's playable. Já to přejím! Ne! Melikare, je to na tobě. You can do it! Pojď, teď, to je tvůj čas. Dobře, dobře! Vyskoč tam! Krásná práce! Dobře! Yes! Je to tam! Co tam dal zátra? Pěkný. To vyfarmil těma pastima, co tam měl, krásný, tam ty cirkulárky, ne? Hoši, kde a na nebo. Moje dvojitý V, baby? Je to 2-2. Ne, 3-2 to je. 3-2 to je, ne? Proč to je 2-2 na tom skóre? Je to 2-2 no, určitě. To 2-2, není to Rick, je to, není to Rick. Ne, je to 3-2. Je to, není to 2-2. 2-2 je to. Je to 2-2. 2-2 to je. Jo. Tohle vy si chcete jako dávat body navíc už teď, jo, to je docela úlet, hoši. Jakoby to už mi... Jako trošičku zoufalý, no, je to trošku zoufalý. To už je moc trošku. Můj čep psal 3-1 před touhle hrou. Ty vole, 3-1! Co si ještě, kámo, to už je denial, to už je normální denial. Boj, jsme už dostali nějaký otazníky pro Pavla. A ne, nevím, já měl taky pocit, že to je 3-2 právě. Já taky. Však je to 3-2. Rozhodně. Hej, Orine, nenech se ovlivnit tuhle propagandou. A pak se vyhrál zase já. Jo. Nenech se ovlivnit tuhle propagandou. Nevím, o čem mluvíte. Tak to je úlet, ty vole, to je úlet, si říkat si obody. Já jsem říkal Orinovi, já jsem fakt říkal Orinovi, ať to přepíše potichu. A tady se hraje jak? Kam máme jít? Jo, tam na mlín. No, on se ještě točí. Okay. Počkej, můžeš tady po těch schodech utíct systém. Co dělá tu semafor, vole? Semafor se otevírá a zavírá. Vůbec nevím, no. Tady. Ale já takhle, já jsem si říkal, že u toho chrápe metla, ale že už spí Orin. Já jsem si čas na novýho zaměstnance, skvadu. Co se stalo? Já nevím. Ne! Já vůbec nevím, co se stalo, kámo. No co se tady může skákat? Ty nemůžeš spadnout dolů. Ta věž je děravá. Je no. A jak se tam chceš dostat, ne, jako? Neumřeš tam. No nedostaneš, ne? Pravem. Okej. Okay. A to nedoskočíš. No. Takže jedině jít úplně doleva, no. To jde. At least we try. Dobrý pokus, ale dobrý první kolo. Hele, stejně je to 5-0 podle nich už, takže to už je stejně. A před 2 týdny ty Fall Guys taky vyhráli vlastně. Není tady žebříkče. Všichni v chatu píšou 3-2, ale já si to vymýšlím. Pavle, ale to je tvůj chat, tam je prostě chat bias takzvaný. U mě všichni psali otazníky. Jo, u mě všichni psali otazníky, chat, protože jsem jim o to poprosil. Můj chat je na mojí straně, víš co. No tak no aby nebyl. Tak jakoby... Je divoký, samozřejmě 4 lidi nazývat chat, ale jinak ano. Ne. Proč je tak odzumnutý, já nic nevidím. To jsem. Pojď Alešku, je to na tobě. Aleši! Pojď tomu naproti, pojď to z vrchu. Aleši, fuck you!
Dobře, jo. Aleši, Aleši, prosím. Aleši, please. Tohle bylo dobrý. Aleši, prosím. Vojta je cinknutý. Váháš akorát, váháš. Zaváhal si, vole, zaváhal si někdy. Zaváhal si, neskutečně. Jaj. Jak tě sejme tady ta. Já docela chci skočit na ten hydrant, aby mě udělal klistýr, ale to zní jak melichar celkem. Dvojitý klistýr a chinín. To asi nepůjde úplně, si myslím tohle. Nepůjde, no. Aha, nice. Potom jste on dva, jste on dva. Zase. Tam je to tak easy. A právě to nejde, však právě to jde, ne? Jak to zase přeskočil, to není možné. Pravě to nejde, já vím. Já jsem pozoruju. Zkus to pravdě možná. XD! Podle mě to zkus pravem. To nejde prostě. Pravem, pravem, pravem. XD zda definition of insanity. Tam, tak. Kač. Bojuješ úradně, bojuješ úradně. Byl to dobrý pokus. To není. Dobrej pokus, moc hezký. Ne, už je upravený skóre na 2-3. Vybačte to, že napsali lepší než Pavlův pokus. Takže to musí být pravda. GG. GG, Vojčané. Bonus pro nás. Well played. Okej, o to víc si musíme snažit teď, ale. S. Jo, dej tam ten tam už tam jakoby to vlevo je už jako trošku přesaturovaný, ale dobře. Tak. Oh. Proč mám takový lagy? Ono to jde? Jaj, ty krávo. Já nevím teď. JAJ! Teď se nedal ovládat, čet. Žiju vůbec ještě? Teď já jsem ten skok nedal. No, skočí normálně na jistotu. Krásně. Spadl do toho sila, jaj. Pravé čarmí to jde. Jo, vpravo to šlo, ale ne, skrz výček. Spadnou do toho sila. Jo. To je hráč. To je špatné, to je v prdeli, to je hluboko v prdeli toto. Olivere, ty seš prase! Já nevím, jak ty ho mám. Nezapomínej, že to je i pro ně, vole, nezapomínej. No to jako jo, no ty vladisk. Já mám Erdina mrtvýho na spawnu. Tady je, tam. Proč je Erdin mrtvý na spawnu? Ty to teď říkám. To s ním sreklo. A kurva, teď jsem! Já jsi to potřeba vyzkoušet, prostě bejtí ne. Ne! Ne! Abych to tu mrtvolu. Sůcto do toho kanonu. Vojto, klid, máš čas. Nemám, nemluv! To je škodíček, tam zprava to jde hezky docela. Hele, tvůj čas nejde. Byl pohopouhé prozatím. Nejde, tam je ještě pila. Tam je ještě pila, ale ta pila půjde. Tak, a něco jde, prý. Chyba, to na mě byla žádnej Oppenheimerovka, nebo nic? Chyba, tady je normálně bouška jak blázen. Ne, ne. Tak, to je fakt super, ty vole. To je. Tak běžte někdo, já se budu dívat. Já na to nemám. Tak to byla rychlovka. Bylo dobré, když jsem dal. Ty vole, víš co, ono tam je totiž ta železná konstrukce, takový se s nebo odrazit. Dobrý, jako určitě. Ty vole, dělá to samý, prosím, všichni udělají to samý postupně. Jak to dáme? To nejde. Sleduj. Potřebujeme Oppenheimera, potřebujeme Oppenheimera. Dostanu se, ne, nedostanu se. Kde je ten Sloppenheimer? Ale hrajeme na čas, nevím kolik kol ještě bude, ale freeze. Ano. Kdo vzal toho Sloppenheimera? Já. Já. Aha. To jsou dva. Oni mají Boba. Nice. Tak udělej úklid, no. To už je trošku. Čet, uklízíme. Bomba. Krásný. Aha. Pámenu mě tam zůstal, to je, ta cesta je furt úplně na kokot, ale dobře. Už vidím 12 různých cest. I see a narrow path. Ten byl velice sneaky. Ten Plamen VP je tam sneaky, kdo ho tam dal? Kámo je brutálně sneaky. Au! Já jsem si říkal, že to rozdrtí ta platforma, měl jsem pravdu, ty vole. Měl si pravdu, no. Skákej na ten Plamenomet. CO?! Počka. Jak mě to...
Okay. Ten plamen je tam. Tyba, tohle je těžká mapa. Kámo, já si nespomínám, že by byl Tom Cruise do píči. Tady to odpoukne všechno. Ty odpalíme všechno a pak nepoleze nikdo. Boom, boom, boom. No, I want you in my room. Bylo trapuš in dos, ne, kusí. Či je tohle hokejka? Moje ne, můžeš ji odpalit. OK. Melichare, uvažuj, uvažuj. Think, Melichar, think. Think! Rychle! To bylo dobrý. Skvělý začátek bude. Tě, tak mi budeš říkat, jo? Připlacený spolupráci. Vágué, pardon. Nemluv na mě. Ježiši. Nie! Ne! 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 Skoro jsem tam byl. Tak to nevím, ty vole. Mě vystříkal ten jeden. Ne. Uře, Olivere, pojď, nenech se vystříkat! Kámo, mě to klouzalo furt! Mně se líbí ten herdin, on je jak Barney, jak jsem poznám vaši matku, když umře, tak vypadá stylově. Aha. Pokaždý, co chce někdo vyfotit, vypadá stylově. To si u Barneyho nepamatuju úplně, no. Co? To se dává Georginu a toniku. Aha. A teď co jako... Tak jako co? Okej. Okay. Tak, vy jste klauni, vy jste normální, vy jste certifikovaní klauni, to je prostě úplně v prdeli. Tady, co tady dělá? Ale nana. Kdy mě schodil v hore? Nana. Ježiš, je to líst trošku. Let's go. Co? To jaký je. Ono se vrát, hej, to není možný, ono se vrací spát. Já to vůbec nechápu. To je trap, košina, divácky, nezajímavý, nenapínavý. Jaj, netrapaj se tady. Tak se znáš, a za to nemůžu, že jsi špatný. Ptá už se tu hru trochu. Pravedlnost neexistuje. Férovost je pro vás prostý sklovo. Proč ty týmy neudělali tak nevyvážený? Proč dali tak slabý hráče proti tak dobrým, že jo? No, taky si říká. Jo, no. Jsme měli problém, ty vole, už u jednoho kapu. To. Ne. Baby, it's triple. Kráva, jak tam popadali. Žiju, takyho. No. Ty včely! Já jsem kokot. Vojta ne. Já jsem to udělal tak špatně. Tady sledujem solo misi od Vojtana. Comeback! To nezvařil. Co? No, tak teraz mě proskákat, tyvo. Dva bu- no tak to už je, jako dva pokusy, co nikdo z nás nedostane. No nic, ale škůr, ti to udělat co nejlehčí, ať tam vyskáčeš a je to over. Nope. No tyjo, jako. Jo, nejlehčí, ano, sure. Sure, Chen. Já tam úplně na pohodu vidím cestu, jako. Tež. I see a narrow path. Nasimuloval jsem 10 milionů možných cest. Prosím. Yeah. Tři. Pěkně. Proč ten hydran stříká tak debilně? Já tam chci doskočit. Kde to je? Co? Proto jdu. No ne, já neviděl to launcher kvůli tomu. Pěkně. Let's go. Hele, myslím, že to je 7-2 teď. Pedro. Odine, 7-2. 7-2 pro Flygana. Ano. Kde se bude mykají ty mapy nový? A vyhrál Melíšek aspoň jednu mapu? Ty vole, tenhle ten sápek z 0 LCS tituly mi bude něco říkat. Já vůbec nevím, kde se bude mykají nový mapy, potom co sebereš ty boxy. Úlet. Vodopáros. Zde brát ty krabice, jsme brali. Tak jdeme znovu vodopád, byl zábavný. Měli jsme všechno. Počká, přímáš, lidi psali, že přímáš dát shift R nebo něco a máš více map. Tam, kde je otazník, jsou bedny, no to jako jo. Tak jdeme asi, ale když my jsme brali ty krabice, akorát nic tam nebylo.
Ne, zůstaňte, tak si můžeme dát custom mapy. Aha, načíst mapy. Aha, tam jsou mapy ještě. Či jo, tam je celý deep web. Ještě máme kreativní mod, deep takže když web. Máme, my bychom měli Terminal dát party mod. Terminal Dungeon, kontaktujte správce. To jsem já. Orin. Nedrž. Někdy padne outfit a někdy padnou mapy, okej. Okay? No ale podle mě to, nemáte party, jak? Máme, proč jo, dodal kreativ režim? Co? No, protože někdo cvaknul na to tlačítko, že se mění režimy, jo, já nevím, co děláte. Já už se teda pošetil. To není možné jinak. To je typická akce Pavlova týmu, já to poznám, tenhle ten rukopis. Navrát, tady tyhle ty brikule to nesahejte na to tlačítko vlevo, kurva. Oni ví, že nám chybí ještě hodina dokonce, takže přesně. Tak zdržují. Počkej, tady jsou ty nový mapy v té výzvě, ale počkej, klikni na to. No, ale my nepotřebujeme, to jsem party. To si vyberte mapu, tam musíme sbírat boxy. Typická kožínkovina. Jakže jsi mu to řekl? Aleš Kožínek. Proč tam zas dal creative? Vydereš, koukám na nový mapy, tady jsou nový mapy. Ale my potřebujeme party. Ale to je výzva, my chceme party. Je tam party. Tak jdem na sídlo, to bylo dobrý, dlouho. No, dáme si repete. Počkat, jo, sídlo už bylo, jo? Jo, to je dobrý, ale jo, true. Tu jsem hrál s Buckstrixem. Ano, a Vedrym, legendární série. Ten Pavel opět bude vzpomínat na prostě mnohem lepší ty moje kamarády, kteří s ním ale nedali žádný turnaj od té doby. Jo. Pohle, jsou to jenom růžový brejle, okej? Okay? Jako sorry. Pavel se od té doby prostě nezasmál, no, s nikým jiným.